Nazdar. Na to, že všechno frčí. Já vás zdravím. Asi se nikdo nedívá teď, ale základ je pro video na YouTube. A má to jeden důvod. Máme Dizzy server. Na začátku nějaký kytání. Jsem dlouho Dizzy nehrál, jakože bych ho hrál. Vůbec ne se svým klanem, který se nám vlastně skoro rozpad. Sice ty lidi neodešli z těch skupin, ale nikdo nehraje. No a já jsem poslední asi půl rok zkoušel tady modovat na počítači privátní server přes nějaký prostředí a tak a no, nebudem kecat, zbytečný, dostal jsem se až k mappingu, protože jsem objevil jistou, my jsme si už mohli ukazovat pomalu, že kdo vlastní tedy Easy, tak můžete ve svý knihovně ve workshopu hledat mody. Když napíšete Racetrack, tak najdete nový look Racetrack od Membrada. Mně to přišlo jako skvělý nápad, když už jsem nevěděl, co modovat. Přidat tam na server takovouhle lokaci. Ale když tohle to stáhnete a na server aplikujete, tak zjistíte, že to není úplně skvěle udělaný. Když tam pak běháte, tak tady se nedá vyjet. Některý auta leží v zemi. Je to skvělý nápad, obrovský projekt, už takhle to má tisíc částí, z kterých se to skládá. Třeba tady ty svodidla na sebe úplně dobře nenavazujou, nejsou všude jako reální. No, je to prostě skvělý nápad, ale není dobře dotažený. Tady křoví v silnici, protože to je opravdu pracná věc dělat mapping. Sám jsem se o tom přesvědčil a jeden vlastně z prvních, vlastně první projekt, který jsem si vymyslel, bylo, že tady tu mapu celou přetáhnu, respektive předělám, dokonce dotáhnu. A to jsem vůbec netušil, co to bude za šílenost. A zase jsem se na to asi na čtvrt roku. Stovky hodin jsem u toho proseděl. A nakonec jsem byl s výsledkem spokojený. A protože už jsem nevěděl, co dál, tak jediný, co šlo udělat, je zaplatit server 60 slotů na rok. No a tím pádem jsme se dostali až do tohohle bodu, kdy do filtru napíšeme tohle. A objeví se nám tenhle server. A ten my si tady budeme modovat. Musíme si to vzít postupně. Já jsem všechny ty věci prošel na privátním serveru, ale problém je, že na té fakahedě pak, kde já jsem ten server pronajmul, je to všechno malinko ještě jiný, složitější. Především není moc videí na internetu, který by vysvětlovali, jak se co dělá, co to znamená. Server jako takový jednoduše běží, ale nahrávat tam ty data, vědět přesně, co děláte, aby se ty módy taky aktualizovaly. A pak celý další oříšek je při každé aktualizaci hry, který v Dizzy vycházejí skoro každý měsíc, ty. Tak je to docela zajímavá činnost pro mě. Takže si to zkusíme.
Podíváme se teď, ale já mám tady spuštěný privátní server, který jsem sestavoval právě doteď. Takhle nějak nám to tady běží. No a my, když se tady podíváme, tady to asi úplně nejde. A my, když se podíváme klasicky v Daisy's Launcheru mezi servery a na LAN server, tak nám tady běží tavstavcens.dn, pro zatímní název. A na něm vidíme, že je 36 módů. Od těch prvních, které jsou potřeba pro správu. Až po ty další, který to nám mění trochu prostředí, dávají další možnosti, co ve hře dělat. A jak se hra k nám chová. Až po to, že jsme tady přidali spoustu různých zvířat a věcí, zombie děti a co tady ještě máme, spoustu takových věcí, které nemění hru jako takovou úplně, respektive nemění ten obsah té hry, já jsem se snažil ji udělat co nejvíc vanila, ale zároveň co nejvíc jako realistickou mapu, kde dotáhnu jako věci, které mě se na hře chybějí nebo nelíbějí, a zároveň ale jsem nedával věci, které ještě nebudou dobře fungovat. Jako třeba skvělá věc, kterou jsem našel, je vlak. Můžete v Daisy jezdit po tom obrovském okruhu, když se budeme teda bavit o Černarusy, a jsem dělal všechno v Černarusy, tak můžete jezdit vlakem po Černarusy, můžete jezdit na motorkách, na kolech, můžete mít miliony aut, můžete mít peky, kde jsou stovky sneakersek v různých barvách, můžete mít koně, nevím, jestli jsem ho říkal, ale to všechno ještě dobře nefunguje. Je to víceméně ve vývoji, tyhle velký peče. Taky třeba jsem koukal hodně, teď teda ještě naposled, na obrovský mod, nebo hromadu modů, pod názvem Expansion, a tam je spousta věcí zahrnutých, ale zase je strašně těžký vybrat si z toho jenom některý, vypnout ty, který nechcete, a je to takový taky hodně složitý, když chcete server, který jsou typický, kde jsou klasicky obchodníci a v omezení na mapě, kde můžete, nemůžete stavět a takovýhle věci. Chápu, že jsou velký skupiny lidí, kteří tohle to chtějí. Ale přece jenom je to hra o apokalypse, a v apokalypse, pokud bude trader, tak nebude vyhrazená zóna, kde jako se nesmí střílet. Prostě tam bude muset mít někoho, kdo vás prostě postřílí, když si to dovolíte. Stejně tak nebude, že nesmíte postavit základnu na letišti, to prostě vám nikdo nezakáže. Stejně tak nebude ochrana prohřeše na pobřeží toho stylu, že tam nejde vytáhnout zbraň. A takovýhle věci prostě, jo, nebudete mít kompas prostě, nebudete mít v reálu zprávy o tom, kdo koho zabil. Jo, tyhle informace prostě nejsou. Už to, že můžeme přes třetí program, jako je TeamSpeak a tak, mluvit mezi sebou v týmu, to prostě je nadstandard. V apokalypse si seženete jako hromadu vysílaček a přes ty budete mluvit, no ty ve hře jsou. Takže pokud možno jsem se snažil ten server namodovat si tak, aby mě to bavilo, aby tam byly věci reální, a pokud možno něco změnit, jako třeba přerostlou trávu a takovýhle věci, tak i to se mi povedlo. Stejně tak, když pokosíte strom, tak on nevyroste do druhého dne prostě. Takže existuje mod, kdy můžete ty stromy naprogramovat, že třeba až by byl extrém, třeba po roce se začnou obnovovat ty, který jste vykosili. Já jsem to nastavil na asi 5 herních dní nebo kolik, takže přece jenom 2 večery vám tam prostě ten strom nevyroste. No a s tímhle vším si můžeme pak ještě hrát.
No, nevím, jestli ještě něco jsem také chtěl jako tady okecávat, asi úplně ne. Spíš si něco málo ukážeme přímo v té hře, jak to vypadá a jak to jde. Takže si tady stišíme to kaje. To můžeme zavřít, vypnout a zkusíme se připojit tady k offline serveru, na kterým já jsem si hrál, ukázat si, co jsme tam všechno dokázali dostat, jak ta hra může vypadat. To nepřeberné množství všech možných variant a sestavení módů a když se také začnete hodně zajímat o tu komunitu lidí, zjistíte, že to je spousta strašně chytrých lidí, kteří dokážou tu hru měnit prakticky víc než vývojáři. A něco se nám tady nelíbí, protože my jsme si přesunuli. To jsem neskusil. Takže my jsme si přesunuli tenhle ten backup. A my budeme muset udělat to, že si ho nahrajeme zpátky tady sem. My si tuhle složku tady zkusíme zapinovat. A tady já mám vanilový server, na kterým můžeme zkoušet. Přemýšlím, asi nemá cenu tyhle soubory teď ukládat. Prostě tohle to smažem. Zpátky si tam nakopírujeme ten. Namodovaný server. To teda mi úplně nedošlo, že to mám odzkoušet. To pár gigabajtů dat, takovýhle server může mít třeba 3, 5, i možná víc gigabajtů dat. Já teda tím, že jsem tam se snažil nepřidávat jako itemy, zbraně, víc druhů aut a tak. Není ta složka tak veliká. Teď by nám mělo tohle to fungovat perfektně. Tady to pozavíráme. Server si vyrestartujeme. Já jsem tady si vytvořil nějaký odkaz, protože jsem si kdysi hrál s programem AutoHotkey, tak máme žádný malý skript, který nám to tady rozmístí a vy to teď nevidíte. Máme tady hozený na druhý monitor tyhle ty dvě věci. A tady v tomto já mám poměrně rád si tohle projíždět, je vidět, co se děje se serverem, co přesně dělá, co načítá, jak pěkně pracuje. A můžeme trochu řešit díky tomu pak problémy, které s tím serverem, řekněme, jsou. Je dobrý, že když něco takového děláte a nainstalujete nějaký podobě vanilla server, respektive v té privátní verzi ve svém počítači si nainstalujete vanilla server, což možná budeme za chvíli dělat. Jsem to teď překopíroval zase. Tak je možný, že se vám tohle bude moc hodit. Je dobrý si to prostě pustit hned vanilla verzi, podívat se, co přesně to píše. Tady ten začátek je dost stejný, protože právě vanilla verze, teda privátní verze to jsou věci, které jsou používané při online verzích a tak. Ale pak tady třeba máme vždycky s těma třeba vykřičníkama, chybové hlášky, kde třeba je teď ve hře nějakým způsobem pořád ještě přidaný v těch souborech. A co se nám stalo v těch souborech? Nějaké věci, které nefungují v originálu. Pak se nám tady třeba načítají soubory s umístěním ovocných stromů a podobných věcí a my se tam spawnovali. To všude může pak nějaký věci ukázat, kde se máte soustředit na to, co se děje. Tady je něco s eventama, který asi se nespavnou, nefungují. A tady ten poslední řádek nám říká, že server běží nějakým způsobem, něco se tam děje, co jsme si tam naprogramovali, takže my se můžeme klidně hned podívat, když otevřeme tady klasický Daisy.
Otevřem si servery, no, nějaký tady máme. Podíváme se na LAN servery, když si obnovíme, měl by tady být vidět. Náš server. Ještě pořád tam není, protože načítání mise, já jsem ho asi vyrestartoval tím, jak jsem tady klepnul. Takže se nám znovu načítá a už tady bude vidět. Jasně. Dáme připojit se, ukáže se nám seznam módů. Já ho schválně tady ukážu trochu pomalej, co byste se mohli tady podívat. Vyvinou, co všechno tam je. Když si to projedete, vidíte, že opravdu to není nic, co by hru zásadně měnilo na smyslu obsahu. Ale mění to tu prostředí. Tam přidaných asi 7 druhů zvířat. Můžeme si je projet po jednom. Community framework pro mody, da framework, mod pro mody, builder items, mod pro jiný mody, VPP admin tools, mod pro ovládání administrátora, abyste mohli tam lítat jako duch a dělat si, co chcete na serveru. A nějak ho spravovat Guardian. Nevím přesně, co dělá, jak funguje, ale měl by sám nějakým způsobem hlídat a vykopávat hackery. Což je jedna z mála věcí, který opravdu nechcete na serveru. No. Daisy Editor Loader. Když se pak dostaneme třeba někdy později zhloubš k věcem, tak to je mod, který načítá mapping, soubory, soubor změny mapy, který vytvoříte v editoru, v Daisy editoru. Pak, když chcete tu mapu jako napčíst, aplikovat na server, tak potřebujete tenhle mod Daisy editor loader. No nic. Last lighting overall nám mění barevný, respektive světlo tmu barvy ve hře, ve vanile, když máte hru, tak to má je skutečně tmavá, na streamu není nic vidět, tam běháte někde a sám ani pořádně nevidíte, kde dá se to změnit, kdy zase je to naopak všechno strašně světlý, i když je noc a opravdu zataženo, kdy teda skutečně by nějaký světlo by mělo úplně minimální. Tak. Tam prostě je to na prd, takže máme tenhle mod, který to lehce upravuje, dává další možnosti, zase si k tomu třeba někdy dostaneme. Gorzí přidává krev. Highgrass vypadá mapa jako přerostlá tráva, jako starší, neudržovaná, takhle kolikrát jdete a vypadá to skutečně hned jak po apokalypse, takže se snažíme, řekněme, nějakým způsobem posunout ten čas toho serveru trochu dál, kdy už opravdu tam jsou jenom zombíci a jako hráči, možná, že se časem dostaneme, to je jedna z mála věcí, který jsem nedělal tradery, protože mám trochu problém s tou finanční stránkou tradera, mi se mnohem víc líbil, kdyby to nebyl jako obchodník, ale skutečně trader, který vyměňuje zboží za zboží. Nějaký nápady už trochu mám, ale nevím, jestli to bude všechno aplikovat, nebo jak to bude udělat, ale k tomu se taky dostaneme asi až později, což se nám povede dostat ten veřejný nový náš server do tohohle stavu, který teď si jako tady probíráme. Potom znovu máme Nature Overhaul. Ten to je jeden z největších snad mappingových módů, když neberu to, co vytvořili chlapi od expansionu. Tam teda je mapping taky udělaný obrovský. To je obecně strašně zajímavá věc. Celý expansion set módů je úplně šílený věty a tyhle lidi měli asi s nima spolupracovat od začátku, už by hra možná byla. Je to zajímavá, taky zajímavá problematika. Nature Overhaul je prostě mod, který nám přidává, přestavuje různé lokace, je to asi 20-25 lokací, jako je Kamišovo a ty pobřežní hodně lokace, kde prostě začínáte, kde opravdu to vypadá jako přerostlý. No, zase si ukážem, jsou v tom nějaký detaily, které mě se úplně osobně trochu nelíbějí a mám taky problém s tím, že
Jsou pak města, které jsou opravdu pěkný, zarostlý, neobvyklý pro lidi, kteří to hrajou roky, tak je to zase něco trochu novýho v té mapě, která je nám jako známá. Když to hrajete 10 let, jako já, tak. Tak ta mapa přece jenom je nudná a popravdě ty ostatní mapy možná ne už dneska, ale určitě v začátku byly prostě holí. I když jste koupili Livony před lety, tak prostě to byly gigantické pole a malé lokace, kde se dalo jako hrát. Ta realita je trochu jiná. Takže a do dneška prostě těch map jsou mraky, ale prostě ta Černarus je Černarus, jednak ji dobře známe. Jednak je prostě obrovská a opravdu do detailu bych řekl prochytaná a nějaký takovýhle mapping do toho ještě přidává super věci. Takže ve výsledku já jsem z mappingu tam použil tři takové základní věci. Nature Overhaul, což je mod, který přidává 6000 objektů po 25 lokacích. To prostě je opravdu gigantická věc. Další, co tu máme, Building Health, to je zase problematika base buildingu. Když si vezmete, že base building v DayZ ve Vanille je tím způsobem, že prostě Fresh vám najde páčidlo a do půl hodiny, řekněme, je prostě ve vaší základně, tak to je jako na prd. Je fakt, že to možná realitě je podobný, když zboucháte nějaký plaňky hřebíkama, tak prostě páčidlem vám to rozeberou. No, můžete dělat lecos, ale to. Nicméně se ten opačný styl, kdy se nedá rozbít nic, taky není dobrý minimálně pro adminy, protože prostě jen tak nepoznáte, co můžete, co nemůžete zbourat, pak máte server zasekaný věcma, který nikdo nevyužívá, prostě tam stojí budovy a vy nevíte, to se mi jaky nelíbí. A zároveň prostě pro lidi, kteří nehrajou úplně často, denně a tak, jako pravidelně nemůžou každou neděli bejt, když je raid time. Což je další takový třetí systém, že se nedá prostě nic rozbíjet, kromě vyhrazených 2 hodin třeba o víkendu často. Tak zase prostě no, je to takový a je to především nereálný. Takže jsem se pokusil u tohohle udělat to, že můžete ty budovy rozbít, ale je to mnohem, mnohem náročnější. Hledal jsem prostě mod, který, řekněme, prodlužuje životnost těch budov, postavených věcí, jako je zeď, brána, a co vlastně ještě, zeď, brána a věž, jasně, taková ta věž, asi třípatrová, je prostě ta jejich životnost hodně zvýšená. Řekněme, že normálně potřebujete, já nevím, plus řádově 5 zásobníků, abyste zeď rozstříleli, no a v tomhle tom jich potřebujete třeba 20. No a pak se dá dělat něco s modováním jako itemů, kdy prostě snížíte počet granátů, můžete odstranit úplně třeba plastický trhaviny a všechny tyhle ty věci, já nevím, 40 mm granáty do granátometu. Všechny tyhle věci můžete nějakým způsobem skrouhnout nebo odstranit úplně ze serveru, aby prostě jste ten base building jakoby tímhle tím ještě jak si dotáhli. To je zase zajímavá problematika a všechno se to bude řešit prostě při aplikaci na server. Další je tady Farming Plus 2.0. Můžete přidat to, že chováte prasata, chováte slepice, mám pocit. Plus Recipe se dá se vyrábět prostě z ragů a z klacků a z různých takových věcí. Spousta různých, řekněme, spíš základních itemů, baťohy nějaký. Není to 200 receptů, je to asi 30 různých, nebo 20 možná různých věcí, které můžete nově v DayZ vyrobit, zase ukážeme asi u toho. Longer Sunrise and Sunset, zase aby byl trochu realističtější ten svět, řekněme, tak se dá prodloužit doba stmívání a doba východu slunce. Takže to jsme si na maky dali. Crafting Sounds, Zen Crafting Sounds, přidávají nějaký zvuky. I když teď asi v posledním patchi, anebo možná v nadcházejícím patchi přímo něco přidají jako do vanilla verze. Takže to uvidíme taky, jakým způsobem se to bude create nebo nebude create. Myslím si, že se to moc create nebude, takže budou moc být i ten mod vanilla verzi dál používaný. Zombie Doorbangers. Je potřeba zombíky trochu upravit.
Vanile nejsou úplně ideální, každý si myslí svý. Někdo tak, někdo by je chtěl jiný, někdo rychlejší, někdo pomalejší. Existuje strašně moc módů na modifikaci zombíků. Existuje taky strašně moc módů, který přidávají různý druhy zombíků, ale ty jsou většinou do skrýpy. A už je to opravdu do třeba takový radioaktivní zóny, bych si to možná na serveru představil, to bychom možná mohli udělat, to já jsem nedělal, to mě teď tak napadá. Ale jinak základ, dá se nastavit to, že zombíci můžou vyrážet dveře, po případě házet kamením. Dá se nastavit pěkně, to mě na tom bavilo, zjišťovat, jak se to dělá, kde se to ukládá, kam to správně nakopírovat, co přesně dobře přepsat, aby to fungovalo. Hrát si s tím je opravdu sranda, ale je takový těžký dělat to na live serveru, aby vám tam, takže je dobrý si to dělat na privátním serveru. To všechno se dá na internetu najít, určitě se to dá najít všechno v angličtině, jenom v češtině je těch informací pomálo. Tak uvidíme, třeba to nějak taky změníme. Takže to jsou zombíci, to si ukážem. Chicken Coops, no to je taková drobnost, víceméně nepotřebná. Asi se taky brzo zase ve Vanille objeví, já myslím, že tu jednu dobu fungovalo, můžete z těch z jak se jim říká, králí kárny jsou pro králíky a to není slepý čárna, jak se tomu říká, s bydlem, kurník. Kurník, můžete prohledat, najít v něm vajíčko. Našel jsem i mod, kde můžete najít v kurníku hada, vejce, naštvanýho kohouta. Je to hrozně zase vtipná věc. A nakonec jsem, nejsem si jistý, který z nich jsme, ale prostě Zenovy mody, Zens, jsou dobře udělaný, pěkný, jsou zajímavý, je jich hodně. A tady jich asi teď minimálně pět vidím. Další je Persistent Trees, to je jasný, o tom už jsme mluvili. Medical Attention Compatible Drunk Addon. Mně by se líbilo, kdyby ve hře, když vypijete pivo, tak to nějak tu hru ovlivnilo. Taky ve Vanille teď není vodka, která ale se dá sehnat, dá se přidat. Reálně teď se mi na serveru spawnuje po restartu asi 10 lahví vodky. Nějak jsem to tam nastavil. A dá se prostě tohle to taky zase jako využít v té hře. Vy můžete stáhnout plechovky s pitím, nakopnout plechovky s pivem, každý se hned na začátku nalije a hned je ta hra jiná, těžší, zajímavější. Když už máte velkou žízeň, nic jiného nenajdete, musíte se napít zase, naopak vás to trochu poblbne. Je to vtipný, jsou různý ty módy, ale některý nefungují už dobře. Je škoda, že ty lidi, kteří je vytvořili, se pak už třeba po letech o to nestarají. Já se tomu to úplně nedivím, ale je to strašná škoda. A bylo by dobrý, kdyby někdo takovýmhle způsobem ty módy upravoval. Ještě teda jsou dvě věci. Jedna věc je ty módy dělat. A druhá věc je ty módy aplikovat. Aplikace je prostě opravdu zábava pěkná, kterou každý druhý geek takhle jako zvládne, naučí se, najde. Anglicky trochu umíme už skoro všichni, takže to se dá. Ale teda jako vyrábět ty módy, programovat, to je už jiná liga, taky se k těm videím dá dostat. Spousta lidí to rovnou natáčí a dělá zajímavý videa, hezky se na to kouká, ale teda je to masakr, to už opravdu musíte se tím jako zabývat, mít to trochu v hlavě. Já jsem si dřív, ještě předtím, než jsem hrál si tady se serverama, tak jsem nějaký půl rok si hrál jako s programováním v Pythonu a Visual Studio a tak. A je to skvělý, když pak najednou jdete modovat servery, tak se v tom lehce víc vyznáte než předtím. Ale zapamatovat si to prostě chce to fakt jako dělat průběžně. Třeba v práci něco, třeba doma jako koníček ještě něco. A pak jako můžete tohle, ale pro normální smrtelníky to opravdu asi jako není. Jsou to frajeři. Tak my se podíváme, co je tu dál. Not Eat Covered je taky pěkný mod, který mi chybí ve Vanilla, protože když si dám přes hubu roušku, tak prostě skrz ní tu konzervu do sebe nenacpu. Kdybych se postral, tak prostě se nenajím, když mám motorkářskou helmu,
tak v tom se blbějí, i když si zvednete jako hledí. Když mám ovázanou hubu šátkem, tak prostě jako si ho musím stáhnout minimálně na krk, abych se najetý, nebo já nevím, si to musím cpát pod ten šátek. Takže tady je mod, kdy vy nemůžete jíst, pokud máte něco, co je takhle přes hubu. Je fakt, že to taky není úplně do detailu vychytaný, narazili jsme teď na balaklavu, která má tři, nebo na kuklu, která má tři otvory na puse a v tý se v pohodě najíte a to taky nefunguje, protože je to prostě kukla. Takže se třeba časem zase možná autor rozhodne to jako pozměnit. Když pak máte server, zase spíš taková vtipná věc, kde máte málo jídla, to jako chcete po delší době. Po apokalypse už bych plechovky možná vyžral úplně všechny a byly by tam jenom přírodní zdroje, které jako zbydou. A třeba takový mod Eat Worms přidává možnost nalezené žížaly nejenom použít jako rybí návnadu, ale také sníst opečené i neopečené. A zase je tam vtipně zakomponovaná různá nemoc jako salmonela a tak podobně, kdy prostě nepečení žížaly vám docela kopou zadek. Musíte jich sníst poměrně hodně, abyste se najedli a dají se hromadně hledat a hromadně opejkat a je to pak švanda, když tam opejkáte hodinu 30 žížal a pak se tam poperete o to, kdo se aspoň trošku nají. Tak to je jako vtipný. Hardcore backpack. Jasná věc. Prostě pokud mám baťoch na zádech, tak se v něm fakt nemůžu hrabat a hledat a přerovnávat si v něm věci. Jako to prostě... Nejsem hadí žena ani saxána, tyhle, abych prostě ty ruce tak skloubil, si vykloubil a nacpal si je do baťohu na zádech. To prostě jako nejde. Možná, když máte brašnu přes rameno, tam by to asi ještě jako šlo udělat. Teď si nejsem úplně jistý, protože ve hře normálně jsou přidaný už ledvinky. Jestli ledvinka je jako batoh a jde se podívat do ledvinky, protože to by mělo jít, ale to jsou zase takové drobnosti, který jsou hold zatím něco za něco u těch módů, prostě někdo to vyrobil tak, jak to vyrobil ze svý dobrý vůle, zadarmo to dal. Vím, jaký je to dilema, když se s tím hodiny děláte a pak to máte dát všem zadarmo a oni si s tím udělají na serveru parádu. Chodí jim tam lidi, ale někdo tohle to prostě dělá pro své potěšení a to je ideál. Takže hardcore backpack. Hardy Černarus Plus taky nějakým způsobem se vám asi v krajině budou zombíci hromadit. Takže tohle je takový hezký, lehký mod, který prostě sem tam. Zase je to všechno nastavitelný, spavnuje hordy. Můžete si nastavit od kolik do kolik zombíků v té hordě má být. Takže my tu teď máme nějakých od 80 snad do 220 zombíků se vám objeví na jedné lokaci na chvíli. Buď tam prostě jste a oni vás sežerou, nebo máte nekonečně nábojů a všechny pokosíte, je to švanda s nima. Největší prče, když se tam někde tutláte s věcma uprostřed nějaký militarky a najednou se objeví hláška, že na té militarce měli vidět zombíci a je těch 220, no. Tak vy vylezete z budovy a jste obklopený a čekáte, jestli se nachytá někdo jiný nebo ne. Je to fakt peklo s hordama. Super věc. Immersive map, lehký mod, zase jako v reálu, prostě když vyndám papírovou mapu z kapsy. To zase je taková problematika, která tam je docela pěkně řešená už ve vanile. Máte několik různých itemů, který prostě když najdete, tak s nima můžete líp a líp se orientovat na tým. V tom světě. No ale prostě, když to vytáhnu, tak nemám pěkně přes celý výhled. Jako mapu rovnou bez ohybů, kde mi jako ukazuje GPS kolečko, kde jsem. V reálu mám papírovou mapu, možná mi GPS ukáže souřadnice, možná mám kompas v ruce, který mi ukáže magnetický pole a kde je sever. Ale nemám to jako všechno na jednom monitoru tady někde ve voku, jako by mi to tam vybliklo. Nějaký kompas, takže tohle je mod, který udělá papírovou mapu, vy se můžete podívat prostě na tom
přístroji, kde jste, a pak se na té mapě můžete podívat zhruba, kde ta souřadnice jako je, abyste věděli. Stejně tak ten kompas můžete v ruce si odevřít, podívat se, kde je sever, ale prostě neukáže se vám to pěkně přes celý monitor, jako je to ve vanile. A tohle mně se zrovna jako líbí, tyhle ty malý módy, který to jako... No dál, Realistic Supersource je fakt, že je to hrozný popruz ve hře hledat tlumiče. Zároveň teď se teda hýbe se zombíkama tím směrem, že míň slyší, míň reagují na výstřely. S tlumičem jim můžete skoro střílet kolem hlavy a oni nic, což teda možná je realita. Ale obecně ty tlumiče strašně málo vydržejí, jsou je to 5-10 ran, velký zbraně. A to teda realita podle mě úplně není, chápu, že prostě je to nějaký nový element ve hře, kdy musíte hledat tlumiče, no ale když chcete být silent, no ale v reálu prostě ten tlumič vám vydrží, myslím si, ne, střílím, ale jako minimálně stovky, ne, ne tisíce výstřelů, když se o něj staráte, to taky ve hře jde, tak si myslím, že jako vydrží mnohem víc. Takový trochu problém, já mám podobný i s nástrojem, jako je sekira, protože sekiru prostě jako o jeden strom nestupíte, jako to můžete jebat, i když bude tupá pořád do toho stromu a pokácíte ho, nebude to taky lážo plážo, ale prostě jako sekiru zničit tak, abych ji musel zahodit, to je teda jako umění. Takže to třeba hasičská sekira jako vydrží fakt jako lecost. Takže to, a to jsem zatím, myslím si, ani nepořešil. Nicméně Supersource existují. More Crash Site, zase taková jenom zajímavost, jsem si myslel trochu, že to bude ještě o něčem jiným. V výsledku ve hře jsou tři možný crashky, který můžete najít, a tohle ten mod přidává bohužel jenom ty stejné crashky, ale přebarvený, řekněme udělaný třeba i civilní, s jiným třeba i lootem, to všechno se dá naprogramovat, ale nejsou to jiný objekty. Že by tam padla jiná helikoptéra, že by tam padl soukromý nějaký tryskáč, že to není, takže Crash Site si nejsem úplně jistý, jestli se s tím budem bambrat. Ještě je to takový jako... No, nic. Double Magazines, nevím, ve hře ve Vanille, jestli teď nějaký doubly jsou, já mám pocit, že vůbec ne. Takže to je jasný. Jmod jsem dlouho se učil, abych si pamatoval, co ten mod dělá. Tenhle mod řeší to. Já teda si nejsem u téhle věci jistý, jaká je realita. Jestliže máme na hlavě noční vidění nějakým způsobem, brýle, které teda jsou dost prostorový, no, jako nejsou to klasický brýle, že jo? Tak já si nejsem jistý, jak v reálu je nebo není možný mířit s tímhle tím zařízením na hlavě, přes něj koukat a ještě mířit třeba zbraní vůbec jako přes klasický sajta nebo vůbec přes nějaký scope. No a ten mod dělá přesně tohle, klasicky, že ve vanile to nejde, máte noční vidění, zamíříte a vidíte prdlačku, možná v kombinaci s tím modem, který nám mění to světlo, že by to bylo taky jako realitě blíž, možná, že se na to líp podíváme, až to budeme řešit na server. Ale Jmod přidává možnost vidět nočním viděním, i když míříte. Můj oblíbený a trochu asi kontroverzní mod jsou Zombie Kids. Je to skvělý mod především v tom, že když to snažíte se přidat na server, tak už musíte něco jako znát, protože je udělaný tak, kdy vy máte skutečně jenom základní data v těch souborech, ale musíte je umět jako použít správně, někam nakopírovat a vědět, kde všude je co potřeba připsat. Prostě opravdu tam máte jenom základní takovou, jako řekněme, kostru, kterou vy musíte umět jako vědět kam. Takže předtím chce modovat různé blbosti, zvířata, to je super věc na trénink. A stejně tak s těma zombíky se dá pak skvěle vyblbnout. Já mám pocit, že tady se nám mi povedlo pak i to, že se děti spavnují na správných místech, jako je škola, nebo jako je Luna Park. No prostě je to hrozně vtipná věc, když to pak na tom serveru máte, je to úplně ujetý,
jejich zvuky jsou úplně ujetý. A v noci potkat prostě někde dítě je fakt super. Je trochu kontroverzní to po nich tam střílet, samozřejmě, proto to často na těch serverech podle mě nebejvá. Protože lidi nechtějí řešit tyhle ty řeči. No ale jestliže hrajeme Apokalypsu, kde střílíme mimochodem třeba po starých lidech, po zvířatech a po sobě navzájem, tak si myslím, že hold prostě při té Apokalypse by ty děti po tom světě běhaly. A pokud si chceme dopřát, řekněme, nějaký jako extrémní zážitek reality, tak i tohle to by bylo součástí a prostě i lidi, kteří prostě opravdu mají k tomu, já nevím, problém, odpor nebo tak, tak ve výsledku by s tímhle tím byli konfrontovaní. Takže to prostě je to další věc, kterou můžete prostě 14 dní na ten server jako se snažit protlačit na, a řešit kde, já, kolik, co. Můžete dokonce udělat nakonec i to, už ani nevím, jak se mi to vlastně povedlo. Takhle z hlavy to bych asi nevysypal. Ale i to, že ty děti mají na sobě baťohy, můžou mít čepice, můžete brát, jestli jsou to děti z vesnice, z města. Je to fakt zajímavý. Minimálně z toho hlediska té aplikace je to úplně super. A je to takový jako trochu druhý level, kdy opravdu ten člověk udělal jenom základ a vy už si s tím musíte trochu umět poradit. Dál, co tady máme, je Ambient Animal Pack. A to je úplně úžasný, úžasný balík. Původně to bylo jako oddělený módy několika zvířat. Tady v tom peku mám pocit, že jich je 6 a nebo 7. Teď si nejsem jistý. A dá se to přidat teď už jako v jednom módu najednou, protože ty módy byly strašně oblíbený, všichni, kdo cpali jeden z nich, tak cpali na ty servery ostatní, protože, jestli se mi povede vyjmenovat, tak je to racek, vrána, krysa, králík, ve hře už je zajíc, tak tohle je králík, pak je tam vidra a mám pocit, že jsem ještě něco neřekl, ale nevím co, no to je jedno a je to prostě zajímavý hned, jakmile chcete dělat server, který nemá třeba tolik jídla už toho klasického, protože delší doba od apokalypsy, tak se přesně tohle hodí, zvířata se rozmnožejí, po městech vám budou běhat krysy, potkáte tady prostě jeleny, teď jsem nedávno slyšel v jednom videu docela dobrou poznámku, že by vlastně ta divoká a všichni tyhle ty ta fauna, která přežije, tak by ty města mnohem víc jako začala okupovat, procházet a tak, takže to je taky zajímavá problematika zvířata v apokalypse. A s tím se pojí i to, že pokud se zvířata mají tam nějakým způsobem držet, tak by měli i mláděta. Někdo netvrdí, že musíte střílet, protože prostě mláděta, srnky na vás fakt útočit nebudou. A asi se z nich ani moc nenajíte. Ale v reálu by prostě byli. Takže je skvělý zase mod Baby Deer jsem našel, který přidává a mám pocit, ale že jenom k srnám a jelenům a možná, že k ovcím. Nejsem si teď jistý. Přidává jehňata a mláděta obecně. Takže i to se dá v tom prvním Ambient Animal Pack není přidaný krokodýl a já mám pocit, že jsem neříkal předtím hada. To jsou prostě super zvířata, který zase jako to celý změnějí, když prostě někde jdete nabírat vodu, to já už jsem teda asi nemodoval pak tak do detailů, že bych, a to jsem měl jako ještě v hlavě, že bych chtěl, že ty krokodýly by mohly být u jezírek, respektive ten jejich point by byl v jezírku. Takhle krokodýl obecně je jedno z nejdrsnějších zvířat, který tam teď vlastně jsou. Dá se pohodě zastřelit, je obrovský, to jako je super. Snad ho zastřelíte i rychleji než medvěda samopalem, ale má skvělý čich, takže vás pak pronásleduje, než si ho všimnete, chvíli to trvá, prostě když si ho všimnete, tak už ho máte za prdelí. Je to fakt zajímavý. Je pěkně udělaný. Stejně tak je tam udělaný pěkně had.
to všechno si jako víc okecáme, až to budeme aplikovat, protože to se tím budeme muset probrat, uvidíme, jak to všechno půjde. A dalším modem, když pojedem, je tady mod, který se jmenuje Animal Pack a já jsem ho tam aplikoval jenom proto, že ho instaloval jenom proto, že v něm máte přidaný, respektive jsou to namodovaný vlci, kdy tam máte přidány dvě nebo tři barvy, dvě barvy a jeden jako zombie vlk, černý, hnědej a zombie vlky můžete přidat. A jeden je udělaný v barvách hyeny, flekatej, a jeden je udělaný v barvách lišky. Takže vy si můžete přidat na server vlastně lišku. Lehce si to zase jako pozměníte, namodujete a uděláte si, řekněme, možnost spavnutí jenom jako jednoho zvířete, liška, vypadá sice jak vlk, ale je barevná, je docela velká teda liška, jako. Je to vtipně udělaný a zase jako zajímavý, toho jednoho vlka zvládnete i pěstma kolikrát, takže, nebo nějakým takovým melee weapons, takže dá se. Další mod, co tady je, a to už bylo právě ke konci, já už jsem tak jako hledal, co by se ještě dalo. Našel jsem mod Flying Birds, který přidá, protože už v tom prvním zvířecím modu jsou přidání radci, který můžete jako naspavnovat třeba v přístavech, co jsem to dělal já. A hlavně teda, aha, vrány, ty jsou po celém světě, najednou máte docela relativně velké množství skutečných ptáků, který můžete střílet, lovit, jíst, upejkat. To se všechno dá. Stejně tak s těma ostatníma zvířata. Tak tenhle ten mod Flying Birds přidává to, že jakmile máte na zemi nějakou mršinu, mrtvolu, ne teda zombíka, ale buď hráče, anebo zvíře ulovený, tak se nad ním objeví, zase dá se to namodovat, za jak dlouho a na jak dlouho objeví asi tři, mám pocit, kroužící ptáci, poměrně vysoko, že vypadají jako takový vrány, havrani, supy nebo něco, krkavci, něco takovýho. A to taky, jako když běžíte, tak to tu radikálně tu hru mění, takováhle drobnost. Můžete se vám stát, že běžíte prostě někde po lese, po poli a najednou v dáli vidíte prostě ptáky. A když se dobře zadíváte, zjistíte, že tam krouží na jednom místě a víte, že tam leží buď mrtvý hráč, anebo mrtvá kořist, což jako znamená evidentně nějaký. A teď se to dá sladit s tím, jak dlouho to mrtvé tělo tam leží, jak dlouho ty ptáci tam kroužejí. A to všechno zase je právě na tom, to mě se vždycky líbilo na tom, že jsem to dělal, že to můžete všechno jako poladit. Já tady to přeskočím a řeknu Crafting Food Check Version. To je zase takovej zase zajímavý mod, už jsem opravdu nevěděl trochu co. Je možný přidat tímhle tím módem možnost vyrábět konzervovaný maso, který vám jednak vydrží díl a mám pocit, že vás to i víc zasytí. Nevím přesně, jak ten mod funguje vyloženě ve hře, já už jsem pak tohle to jako vyloženě netestoval, to k tomu všemu se dostanem. Já už jsem si pak brousil totiž zuby na ten mapping. A ještě mám poslední mod, který jsem tam přidal ze svého entuziasmu, hrozně se mi to líbí. Jmenuje se Fallout Z a tenhle mod vám zase původně tam ten, kdo to stavěl, vyvíjel, dělal ten mod, měl takovou myšlenku, že by pak ty itemy zprovoznil, přidal víc, falloutácký věci dělal dál. A i když ten mod je oblíbený, tak to dál prostě už úplně nedotáhnul, ale v tom základu můžete prostě jako item přidat energozbroj, můžete jako helmu přidat hlavu takového toho bobblehead panáčka, můžete tam přidat jako oblek kombinézu valuťáckou, snad 111 nebo 101, nechci, nejsem úplně jistý, co tam je za číslo. A vypadá to strašně vtipně, když na váma najednou se prostě objeví admin tadyhle v tom. Já mám nějaký fotky na Steam, to mě úplně nadchlo. A každopádně to na serveru bude. Takže k tomu se dostaneme, ale asi až nakonec.
No a já asi v tuhle chvíli ještě bych teda jako řekl, že dál, co vás napadne modovat na serveru, je právě ten mapping, který já jsem si teda částečně odbil tím jedním modem. Ale pořád existují prostě lokace, které mapovaný nejsou. Některý asi bych ani moc nemapoval, protože třeba letiště už se za ty roky změnilo tolikrát, že jako velký letiště North West Airfield se změnilo tolikrát, že to prostě k tomu pak jako těch hodin práce, nevím, jaká je to piplačka, když to chcete udělat fakt pečlivě, aby to vypadalo reálně, tak je to fakt jako piplání. Takže já jsem si to pak zkusil, protože ještě možnost přidávat zvlášť tyhle lokace, nejenom jako mod, ale vyloženě si přidat soubor s mappingem, prostě třeba z Daisy editoru, nebo zase je to velká problematika, nebo takový velký balík věcí, které jsou jako další oddělení, jak měnit mapu. No a já jsem našel jeden takový bunkr, který se mi opravdu líbil, jak je udělaný. Nejenom, že tam přidává prostě spoustu nějakých, jako často to bývá tak, že někdo chce na serveru víc, já nevím, military věcí, někam frkne 10 stanů vedle sebe. Jo, moc s tím ty lidi jako nedělají co do reality, spíš si to přidají jako funkční věc, která tam jako prostě je. To bylo krásně právě vidět. No nic, přidal jsem jeden bunkr, který je super, pěkně prochytaný, máte punch card, kterou musíte najít, abyste se do něj dostali. Pak je tam spousta jako je to bunkr vnitřní, takže spousta military věcí vevnitř a spousta zdravotnického zařízení a tak. Viděl jsem najednou i českým serveru, že kluci strašně pěkně to namodovali tím stylem, že tam i přidali jakýsi zvuky právě z některých těch dětí. Ne, nevím, jestli tam přidali i ty děti, ale minimálně tam byly některé ty zvuky, které já z nich znám. A to bylo opravdu vtipný. Creepy, podzemí, šílený, jako fakt pěkný. Je fakt, že oni tam asi měli i ty zombíky, takový ty méně reální, nebo víc degenerovaný. Takže to bylo takový, ale to místo je krásný. Je to přesně udělané na takovým poloprázdným, starým, já nevím, jak to říct, nějakým lomu nebo něčem takovým. Černorusy, vypadá skvěle. No a pak už jsem vážně nevěděl, co by, no a dostal jsem se k tomu, že teda něco bych chtěl já zkusit sám. A našel jsem nový Lucrace Track, což mě hrozně nadchlo, protože to byla krásná jednak lokace, věc, která ve hře není na mapě v Černorusi, prostě závodní dráha pro auta, kde by opravdu mohli lidi přijít a opravdu si tam třeba i zajezdit, uspořádat závody, byly tam nějaký tribuny a zároveň to bylo ale jako lokace, která zapadá do toho světa prostě. Takže jsem to s nadšením namodoval do serveru, nebo přidal na server. A když jsem tam přišel a našel jsem to, tak jsem byl trochu zklamaný tím, že to není tak jako pintlich udělaný. Že sem tam auto prostě je opravdu zahrabaný v betonu. Sem tam prostě ta budova jako hold, protože je to na kopci, na jedné straně je tráva vevnitř místo podlahy a na druhé straně prostě nevlezete do dveří, protože jsou moc vysoko. Chtělo to prostě doladit. Bylo to evidentní, že když si to dáte na server, tak OK, pro kámoše v pohodě, můžeme si tam udělat závody. Je to dobrá trať, je to pěkný, ale jako nechci hejtovat, protože jako umístit 1000 objektů na mapu, tak aby to dávalo logický smysl, není fakt žádná sranda. Jako když někdo změnil 20 vesnic s 6 000 objektama, tak to je masakr, jako to opravdu klobouk dolů. No, takže jsem si řekl, že prostě tu mapu vezmu a předělám ji. Respektive dodělám ji. Původně jsem si myslel, že to bude za týden 14 dní hotový. Ale když jsem zjistil, co to znamená, opravdu to dělá. Opravdu to dělá pečlivě. Přemýšlet nad tím, jak to jako fungovalo, co tam kde bylo, aby to nebylo jako nesmyslný. A zároveň to bylo celý pěkně zaplněný. Už jenom to, že ten areál nemá plot,
žádný plot, tak to prostě není realita. Jako takovýhle areál bude prostě oplocený. Bylo skvěle vybraný místo na Novém Lugu, kde jsou dvě obrovské pole. Jestli si někdo vybavujete, prostě na Novém Lugu velký pole, uprostřed toho pole je strom a hnědej barák se schodama nad stavbou. Jo, to je jedno z typických míst Černorusy, prostě, kde většina z nás má nějaký zážitek z toho místa. Tak tam na tom poli zaplnili celý to pole krásným prostě areálem. Dalo mi to ve výsledku fakt stovky hodin práce. Existuje video, na který můžete kouknout na YouTube nebo i tady na Twitchi. A měl jsem pak strašný dilema, co s tím mám udělat. Protože většina lidí prostě to veme, udělá to jako mod, napíše tam, hele, jenom si z toho sosněte tenhle soubor, přidejte si ho, je to free. A říkám vám, stovky hodin práce. Byla to skvělá zábava. A teď, když chcete server, no tak hold, já to zatím mám hozený tak, že teda tu mapu nebo ten areál dám na tenhle svůj server, no a uvidíme. Já se to jednou uvolní, nebo to někoho přitáhne, přiláká a tak dál, no. Takže na to se můžete klidně podívat. Ta mapa je, nebo ten areál je fakt podle mě dost propracovaný. Fakt jsem si dal záležet na tom, aby to bylo reální. A co byl takový jako bombonek, druhá věc je taky, když pak děláte zvlášť jako velkou lokaci, protože ten areál má fakt jako obrovskou plochu, tak to není jenom přidat jako silnice a budovy a stromy a křoví a já nevím co. Ale taky se tam něco jako děje, taky by se tam měli spavnovat zombíci. Takže se musíte pak vrátit právě k těm základům, který jste dělali na začátku a říct si OK, přidám spawn pointy zombíků. A pak zjistíte, že se tam nespawnují jenom zombíci, ale spawnují se tam na ovocných stromech nebo pod ovocnýma stromama ovoce. A pak si zjistíte, že těch ovocných stromů je 6 druhů. A zjistíte, že ta jabloň tam není jenom jedna, kterou padají dvě jabka, ale jsou tam 3 v různém stádiu vývoje, stejně tak hrušení, je tam 3x. Každá je jiná, každá je jinak velká, malá by měla spavnovat, méně hrušek velká. Všechno tohle se dá jako na té hře měnit a tím mě se hrozně jako znova zalíbila po těch letech, že se to dá. A proto jsem se rozhodl, že do toho něco jako hrazím a zkusíme udělat prostě realistický server jednoduchým názvem. Bez nějaký podpory, kde vám bude jako tetínek admin zase stavět zeď, prostě kterou vám rozbili, a nebo vracet itemy, které vám zmizely, nebo vás bude někdo krejt, jako že nás nikdo nezastřelí, když si tam jako kupujete věci. Jo, to prostě trochu jiným stylem. A já myslím, že teď už asi přestaneme kecat a zkusíme si teda jenom podívat, co všechno je možný, jak ty věci trochu vypadají. Jestli si postupně na ně takhle nějak vzpomenu. Tady by se dalo možná podívat ještě do podrobností, vytáhnu si to tady vedle. A podíváme se, co ty módy dělají, jak vypadají. Jo, pak mám ještě tady, a jo, ale to teda, se nám něco nepovedlo, tak nicméně zkusíme ještě udělat jednu věc. A sice, jestliže nám nefunguje tenhle mod, tak bude potřeba udělat aktualizaci. Vrátíme se do workshopu a najedeme si, vlastně ne do workshopu, my to musíme udělat tady, seznam modů, tady si najdeme lát, lightning overhaul, neberte to jako nějaký návod, sice to možná bude zajímavý pro někoho. Ale my si zkusíme jenom prostě
Aktualizovat map. Dělá takhle. A tím pádem my jsme si měli... ten mod taky nakopírovat do serveru, ne? Si to říkám dobře. Klíč máme, žádný soubor jiný tam není potřeba asi. A jediný, co se nám vytvoří, je... Ne, na ten by mohli znovu stejně. Zkusíme, uvidíme. Spustíme se na LAN. Není zapojený. Takže spustíme se na... Se nám to hní tady na stranu, něco se nám zapne. No. Teoreticky by mělo jít vzít všechny tyhle soubory toho privátního serveru, tak jak jsme si je do té vanily namodovali tady za těch posledních, to co jsme si tady ukazovali, a jenom je nahrát. V úvozovkách je jenom nahrát všechny na ten server online. A mělo by to běžet tak, jak to běží. Nicméně, tohle se nám tady akorito. To prostě máme, server tady prostě běží. A tady mi teda teď měl být vidět. A mělo by teoreticky jít se k němu připojit. Jestli nám nevyhodí hlášku zase s jiným módem. Taky se mi stalo, když jsem přišel k tomu po 14 dnech, že ty módy se aktualizovaly několik jich a já jsem tady aktualizoval půl hodiny módy. Ale zdá se. Něco se loaduje se. A... Třeba takový detail, že vás to tam nelouduje 15 vteřin, ale 5 vteřin. Že nemusíte sedět u počítače 15 vteřin. Oh yeah! Oh yeah! No tak tohle je náš privátní server. Takhle není vidět žádný velký rozdíl. Ale... Moudří už vědí, to je hned ten overgrown mod, kdy vám přidá jenom vlastně asi jenom tyhle ty vysoký a možná pár těhle těch. Často tyhle módy jsou udělaný třeba, myslím si konkrétně tyhle jenom tak, že se změní měřítko takovýhle položky, jako je tráva, jeden tenhle ten druh a přidá se tam jako velký. Stejně tak jsou třeba dělaný ty zombie děti, kdy prostě vzal týpek asi 6 různých zombíků, zmenšil je, přidal je zpátky do hry. Vyrobil soubory, který vám je do hry přidávají. Co můžete taky v levém dolním rohu vidět, a to je jedna z věcí, kterou já jsem nedoladil úplně do stavu, který mě by se hrozně líbil, tyhle ty notifikace. Dokážete si namodovat, změnit hlášky, který vám to jak ukazuje. Ale takhle prostě moc vidět nejsou, když teď běžím, tak bych si skoro nevšiml, že mi to píše Stay safe on toughstuff.cztn. Takže... To je jedna věc, která ještě není úplně podle mého gusta doladěná. A co už tady slyšíme? Někdo si možná všimnul. Slyším racky. Racky klacky. Zase u těch racků, já když jsem si s tím hrál, tak jsem zjistil, že tam jsou vlastně jako dva druhy racka. Řekněme, jeden, který sedí na zemi a jeden, který lítá ve vzduchu.
A nelíbilo se mi v originále něco, jak je vyladěný to, kolik je kerejch a jak se to přerozděluje, takže se mi povedlo nakonec je jakoby oddělit, udělat dva druhy, řekněme, zvířat každý zvlášť. A tady mám pocit, že se nám naspavnovali jenom sedící. A když my jsme je hledali, tak my jsme je vyplašili, oni by tu začali lítat. Hlinové. Kde jsou? Někde tady sedějí, ve vysoké trávě nejsou vidět. Normálně bílej klacek, racek. Čau, Racku, tak teď bych tě mohl normálně bum. Ale on ulít. A lítá nám tu klacek. Hustý, já mám tady nějaký obleky z minula, tady jsem minule testoval alkohol mod. Takže tady máme pár flašek, nějaký piva. Já se teď rozhodně opíjet nechci. Tady se nám chtěl ukázat klacka racka. A taky třeba tamhle. V Černarusi, v Černogorsku. Černogorsk? Černogorsk je město, Černorost je země. Támhle jsou další spawn pointy Radků. A mimo jiné třeba, tak to urychlíme. Napneme VPP Admin Tools a můžeme se lehce teleportit. Nicméně ve hře všechno funguje jako ve hře, takže my se tam nemůžeme jen tak naportit. Potřebujeme přijít, aby se nám tam ty ksindlíci naspawnovali. A když už jsme tady, tak my si tady ještě plácnem tohle. Jo, moment. A plácnem si tady do toho dramek. A v rámci co jsem to chtěl? A v rámci ukázky si to tady nahekujem. A my jsme byli takhle vybavení. Tady jsem měl sundáno, abych mohl jíst. Proč nemám ten zásobník? Dobře. Říká i zásobník. Ano. Tak děti, kde pak jste? Paťoši. Nějakej ten radce klacek. A protože to tady máme namodovaný tak, že se zombíci spavnujou v 600 metrů od tebe, tak se nám tamhle prochází jeden zmetek. Eating people ain't right. Rather taste birds, rats or maybe squirrels. Můžete udělat nějakýhle vtipný odkazy vlastně na to, jak je server namodovaný, přidat tam hlášky, které vás upozorňují na to, že teda jíst lidi není úplně dobrý. Při apokalypse se to úplně nehodí. Požírat se navzájem, takže je lepší lovit si veverku. Tady koukám pod stromama, jak se nám to tady spavnuje. Je to víceméně vymazaný server. Nic se nespavnuje. To všechno budem dělat znova. Jestli. Tamhle je nějaká maminka bývalá. A tady se nám někde prochází. Zombie kit. Máme tady někde racky. Tamhle sedí klacek. On letí. Zkusíme. Tamhle letí taky. Jako trefit racka, klacka na takovou dálku není žádná švanda.
Nesmíš tolik před ním. No, hráč se k nám naspavnoval. Leží ta mrtvolka. Naspavnujou se nám tady tyhle šulínci. Tady se nám hromadí zombíci a tady vidíte děcka s čepičkou. Tam bez čepičky mě nejvíc baví střílet do nohy. Protože oni pak se tady plazej. A když přijdete do školy nebo do takového kempu, kde je prostě těch zombíků jako hodně. Jakože do tábora, kde jich je 20, tak to je nohno. Mohli bychom si zkusit ukázat, jak vypadá krokodýl. Tak to bychom chtěli asi tady to. Ne, tady to. Tady XML editor. A tady zkusíme najít co. Ne, item spawn. A tady najdeme co. A my ho nechceme do inventáře, ale na crosshair. Krokodýl. A máme tady krokodýla. To je hrozný úlet. A krokodýl si tady bude jaké líst, hajzl. Nemůže na nás. Tahle, jakmile jumpnu dolů, tak mě cejtí a už jde po mně. Ne? Vykosíme zombáky. Krokodýl začíná být nasrán. A už se ne. Už se na mě lognul. Už nám tam nějak seknul, kámo. Pojď. No kousu do mě. No pojď, pojď. Hala, pojď, jo. Fakt rychlej. Podle mě je udělaný z vlků. Jako kouše. Svíňa. Největší švanda je, že když ho stáhnete, můžete si udělat z něj zuby a hadry a nevím co všechno, je to úplně peckový mod. To všechno si ukážem, děti s tím mají fakt švanda, radci, dají se jíst. Co bychom si ukázali ještě tady v tom videjku. Takhle si běhá admin. Může být skoro nesmrtelný a já nevím co všechno, teď tady budou ležet nad krokodýlem. Lítají tyhle potvory, tamhle pořád. To je všechno strašně pěkný, zajímavý. A to my bychom si mohli ukázat, jak vypadají nějaký předělaný lokace, úplně typicky Kamišovo, ať moc. Jestli se tomu říkají spoilery, tak ať moc nespoilerujem. Dáme si co? Tady se podíváme. No to ne. My se podíváme na teleport tools. A my se koukneme. Já mám pocit, že docela dobře amodovaný Kamišovou. A tam když prostě přiběhnete. A nespavnete se, kde byl někde ve skále. Tak kdo zná Kamišovo, už teď vidí, že to je teda hodně let po apokalypse. Já bych osobně byl za jako lehčí modování těch míst. Představoval bych si tady, já nevím, zábrany jako tady jsou, nabouraný auta jako tady jsou, víc třeba křovisek, že ty určitě vyrostou, víc malejch stromů možná. Ale jako takovýhle strom,
než tady přibyde. A ještě teoreticky by šlo dělat to, že teda vy můžete z té mapy ten strom, který tady vyloženě stojí, malej, takovejhle, vymazat a zvětšit ho. Že jako pro ty, co to mají zažraný ty místa, že tady běželi už milionkrát. Tak pro ty by to bylo skutečně jako reálně o 20 let později. To by bylo pěkný všechno. Ale i takhle prostě tyhle místa jsou úplně krásný. Přibyly tady sem tam nějaký auta. Vy si se můžete namodovat prostě, já nevím, krysy a takovýhle věci. Já teda teď v tuhle chvíli vůbec nevím, jestli někdo po té hodině kouká, nekouká, byl, nebyl. Já se tady vykecávám. I můj Twitch kanál bude ještě trochu jako poladit. Budu se na to muset podívat. Tady jako notoricky známá. Policajtka v Kamišovu. A tady to teda moc namalovaný jako není. Já měl pocit, že tady právě je taková bariéra přidaná. A tu jsem právě viděl v expansionech, no. No, máme lidé nám tady vrány ve městech. Jsou po celém světě, se spavnujou. Musíte si pohrát s číslama, kolik zvířat může být, kolik nemůže a tak podobně. Co bychom si ještě mohli ukázat, by mohly být zombie doorbangers. Tady teď vystřílel, takže se možná šoupneme ještě zase někam jinam. Co mě trochu vadí, když se ten mapping dělá a se nedodělá. Já prostě rád, jako opravdu vím, ještě k tomu si pak můžu kouknout a podívat se na serveru. Vím, co to je jako za věc, jako musíš fakt být puntičkář, jako abys to dělal. Ale prostě, když dělám mapping, tak se mi nesmí stát tohle. Ale jako obráceně, vím, že se mi stane tohle, že prostě mi tady bude lítat strom. Jako když dělám, ano, když dělám něco, kde je 6000 jako přidaných takových věcí, tak ano, tyvo, tak tohle se mi stane. A nevím, jestli to bylo schválně, že si se můžeš zalíst a schovat se. Asi těžko. Ale prostě tohle je škoda a hold, prostě tohle se musí opravovat, jako. No, když už to teda na ten Steam dám, tak já bych si opravdu představoval, že se tomu hold ten rok 2-5 budu trochu věnovat. Se tam přijdu podívat. A ano, chce to i ten feedback, prostě jo, bez toho to neuděláte. Prostě když vám nikdo nenapíše, hele, jedna z těch 6000 položek je takhle vysoko, ty vole, a to jako nereál. Prostě jediný, kdo to může posunout, seš ty. A nebo se stane to, co jsem udělal já. A tím pádem se můžeme podívat na Doorbangers a ještě si připomenem. Já nebudu prozrazovat, kde je bunkr, ale prozradím. Všichni znáte tohle pole. A pak, až budeme to modovat na ten online server, tak se určitě kouknem. Líp i na ten důvod, proč já jsem to předělal, proč jsem tohle to jako... Protože já mám fakt respekt k tomu nápadu, respekt k tomu typovi, co to dělal, fakt že jo. Ale prostě to chtělo dalších, ještě třeba 300 hodin práce. Půl roku se tomu věnovat a udělat něco takovýho. Já se rád spavnu tady na to pole. A tady jsou tyhle... Větrný turbíny. Ale ty jsou součástí toho modpacku nebo modu, který předělává těch 25 míst na mapě. Je to docela dobrý, že u tohohle novýho lugu se nám najednou objevili. To měl skvělý nápad ten člověk tady, prostě turbíny. A možná bych nezvolil turbíny, ale prostě jsou takovýhle vypnutý.
Jsou teda všechny ve stejné poloze, což taky nevypadá úplně reálně. Chtělo by to, kdyby šlo pootočit nějakým způsobem, nebo udělat třeba dvě ty turbíny s nima, že mají všechny takhle svážené lopatky a to ve výsledku taky by určitě nebylo. Ale toho také. No a tady na poslední turbínu se můžete podívat, jak velká ta lokace, kterou jsme tady jako piplali, okecávali a dělali, jak velká ta lokace. Taky je vidět, a možná, že ty, co hrajou Daisy, hodně už z toho všimli, o tom jsem ještě nemluvil. To je Last Lightning Overhaul. Takhle vypadá prostě potom mraky, jo, to není jenom světlo, jsou to i mraky, i mlhy, myslím. A především světlo v noci, teda realita úplně jinde ještě než teda je. Chápu, že teda, když si dáte Daisy na ultra hardcore nastavení grafický, tak tam potom je opravdu ještě úplně, jako to vypadá jinak, ale to potom i v kombinaci s tímhle je, ještě vypadá úplně jinak na hardcore detaily. Taky vidíte, že když přijdete na takovouhle lokaci a vidíte, že to je prostě jak malý město, nebo spíš velký město, tak to jako hodně mává s FPS-kama. Já v tuhle chvíli teda ještě to mám tak, že karta i streamuje i všechno. Hraje i jede server, že to dělá všechno můj počítač. Takže potom v reálu já bych chtěl ještě právě upravit si stream, takže využiju streamovací kartu, kterou mám a teď ji využívám. Nepojede server a víceméně budu jenom streamovat a hrát na tomhle kompu, takže by zase to mohlo být ještě jinak, vidíte, že to jako lítá fakt 120, jenom se otočíte a už tam 60. Ale to je pořád na pohodu. Takhle se podíváme, tamhle v těch místech je hlavní vstup, tamhle vzadu v těch místech je, řekněme, vedlejší vstup a tady v těch místech je, řekněme, technický vjezd. Je to první video s komentem o tomhle, tak já ještě řeknu, celý je to dělaný tak, aby to jako opravdu té realitě odpovídalo, takže je část, kam můžou, která byla jako myšlená pro návštěvníky, část pro závodníky a nějaký takový věci pěkný, to je vidět i na tom videu. A část, která je taková technická, řekněme, je tady část, kolem který asi to původně stavěli, je tam nějaká stará, řekněme, teplárna se zbořeným komínem, všechny takovýhle, je to fakt, mně se to osobně strašně líbí. Takhle, jak je to udělaný, opravdu ta myšlenka jako takhle dotažená. Super. Tam v těch místech hlavní vstup nějaký, jako autobusy a takový, původně nějaká tribuna, startovací pole, nějaký první zázemí, technický, benzínka je tady. V těch místech potom dál je zdravotní nějaký centrum, kde kvůli velkému množství lidí by chtěli mít na tom areálu takovouhle jako službu. Je tady potom zase na druhou stranu pro závodníky zázemí, jako pro mechaniky a takhle. Je tady i malý jakoby ubytovací zařízení, který se mohlo sloužit nějakým těm návštěvníkům od závodníků, přímo jako s příslušníkům nebo těm týmům, když tam chtěli být na větších závodech díl. Je tady velká hasičská stanice, která je taky jako, snažil jsem se jí prochytat, aby to vypadalo realisticky a bylo to opravdu pěkný a zase něčím taky zajímavý jiný. Co třeba vůbec v originál Daisy nejsou hasičský starý vozy, tak tady sice nejsou teda tak jako rusty, ale jsou tam pěkný hasičský jako V3-sky. Taky jsme přidali, je tady pak nějaký zázemí, takový jako vjezd pro tyhle technické služby, nějaký jako, a je to vlastně jediný vjezd, kudy se dá vjezd do toho areálu autem, takže to musíte pak trochu znát, abyste tam udělali nějaký si závody nebo něco, zorganizovali si třeba nějakou akci. Je tady na té straně ještě malý vrakoviště, kde prostě najdete zase spoustu dílů. Obecně je to závodiště, takže celá ta myšlenka je právě taková, že
když na serveru nechcete auta kupovat jako nalezený zbraně, že si koupíte originál auto, chcete být realistický, tak prostě tady máte možnost a samozřejmě to tam přidělaný všechno. Najít spoustu dílů, protože je tam spoustu vraků, najít spoustu, nebo je tam ve hře originál Vanilla, jsou teda stovky míst, kde můžete najít auto. A jsou desítky jako aut k nalezení nebo na mapě. Ale když najdete takovouhle lokaci, uděláte, kde je, přidáte řekněme třeba 20 spawn pointů různých aut, tak se vám hned zvýší pravděpodobnost, že na tom místě, v té lokaci, to auto najdete. A co jiného než závodiště je skvělý místo na to, abyste řekli, hej, lidi na serveru, pokud chcete auto, má cenu jít do takovéhle lokace, která je nová. Já můžu teď říkat teda, že je jako jedinečná, protože jinde ji zatím neuvidíte v téhle podobě. To je zase pěkný prvek, který mě se na ten server jako hodí, líbí se mi to. Chtěl bych to takhle jako využívat. Tady pak je nejenom to vrakoviště, ale právě ta stará teplárna, která je celá udělaná jako rozvaliny, porostlý, starý, dřív napojený právě ještě jako na tu hasičárnu a tady je nějaký rozvod jako teplárenský až sem. Asi aby to bylo za pěkně zaplněný jako šatý, tak jako a je to opravdu, vím díky tomuhle tomu, jaká práce je mapping, jak náročný je být prostě přesnej. A docela je zajímavý, když si pak projdete, když už tohle děláte, tak vás napadne podívat se, hele, do jakého detailu to teda dělají. Originál. No a když se podíváte na některé ty obvodové zdi u kostelů a já nevím, zítky a takovýhle, tak prostě ani ty vývojáři se s tím tak nepatlají. Ty zdi občas jsou prostě uskočený. Jo. Je to zase, abyste udělali takovouhle černarus, tak a jako fakt do detailu to by vás muselo být jako stovky lidí. Asi. Nebo ne, nedovedu si to sám vůbec představit. Opravdu, jak jsem na začátku mluvil o tom, že ta černarus je prostě nejprochytanější mapa, tak jako nedovedu si představit dělat to jako úplně do mikrodetailů. Ale na takovýmhle jako lokaci malý jsem se o to prostě pokusil a my, když se někdy přijdete podívat, uvidíte, že opravdu, no, třeba mi někdo napíše, co si myslí. No, tady potom ještě vzadu dál je místo, kde parkujou návštěvníci nově a je tam velká jako velký prostor, kde je, já nevím, jak to všechno pěkně říct, jednak se tam dá uspořádat něco jako vyhlašování, je tam stupínek a taková tribuna, jsou tam pak taky takové posezení, kde lidi můžou při závodech jakoby mohli sedět, je tam nějaká hlavní budova, která jako mohla by nějaká provozní a na ní si prostě zaměstnanci udělali sezeníčko, aby mohli koukat na závody. Takovýhle drobný detaily tam jsou jako vychytaný. A úplně tady v zadní části, za tou věží radarovou, je stavba nejnovější jakoby části toho areálu, která není dokončená, nový tribuny, tři budovy nový, rozestavění a různý to opravdu. Pěkně se to povedlo košatě ve výsledku zaplnit. A tady vzadu je dokonce, a to je moje úplně nejoblíbenější část, úplně ujetá, je klopená obrovská zatáčka. Mně se tyhle ty věci na tom strašně líbily, promýšlet postupně, co by kde mohlo být, jak to vypadá. A ve výsledku je fakt, že když jsem se pak koukal zpětně na to, jak ta mapa vypadala na začátku, když jsem to vzal od toho typa a začal jsem to předělávat a dostal jsem se až do tohohle bodu, tak teda je to obrovský kus prostě práce. Dohromady tam je přidaných dalších asi 5500 objektů. Takže ta mapa je z nějakých 6500 itemů. To si všechny ještě budeme ukazovat. Já mám pocit, že jsou tam ještě detaily, které jsem chtěl dolaďovat, ale už jsem na to teď neměl nervy, už jsem se těšil na server, takže ve finále možná ještě se nad tím taky pozastavíme. Minimálně, když to tam budeme pak chtít naaplikovat, tak to bude spousta detailních jako kopírování. Uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet. Takže to je jenom takhle.
Tenhle den vidíte. Přemýšlím ještě, že bychom mohli, to uděláme asi jindy, zkusit se podívat nějakým trochu lepším nastavení hry, grafiky, jak to všechno vypadá. Mně se hrozně líbí ta mlhová část. Bylo zajímavé, že na mapě můžete spavnovat mlhovou část, takovouhle zamlženou. A nemusí to být ta toxická. Poznáte, že jedna je bílá, jedna je vyloženě zelená. Jinak je to opravdu super. Co já ještě bych možná chtěl říct tady v tom videu je, že to všechno, co na tom serveru ve výsledku je, je prostě jednak blíž na hrozně dlouhou trať a někde to musíte nasosat prostě na začátku. Všechny ty věci nevíte prostě, když si pak ukážem, jak vypadají soubory Vanilla a jak vypadá namodovaný takhle server a jeho soubory prostě. A to jsem nedělal jako s expansionem, prostě expansion je gigantický pack modů, který řeší vlastně skoro všechny aspekty hry. Je to skvěle udělaný, ale spíš pro lidi, kteří opravdu chtějí server ten takový typický PvP, nebo já nevím, takovýhle server, kde jako je modovaný všechno, jsou tam fakt i tradeři a můžete si s tím vyhrát a je to úplně pecka, ale mně se to tak nějak prostě do toho rámce nehodí. A když teď popoběhnu také dál, přiběhnu sem, vidím tohle, tak já jsem fakt hrozně rád za to, že jsem to celý jako prošel a celý jsem tohle to udělal. A doufám, že to ještě k něčemu jako dál taky bude. Třeba se tady někdo přijde zahrát, třeba se tady s někým někde potkáme. Já tady budu bydlet, nejspíš. Zatím bych si to představoval tak, že nebudeme nikde zakazovat stavět nic. Samozřejmě jsem neřekl všechno, ten areál má skrytý průlezy, zeď se nedá přelíst, obecně jsou tam vstupy viditelný, jsou tam vstupy skrytý, jsou tam vstupy, jako většinou u těch hlavních vstupů se dá nejenom tou bránou, ale i někde přes zeď nebo takhle kousek a pak jako v tom klasickém to nejde, už jenom proto, aby ten areál byl uzavřený, takže teoreticky se dá celý i uzavřít, aby vám tam nikdo jen tak nevlez. Samozřejmě, že jsou prostě postupy, já nevím, snášení barilů a takovýhle, ale to prostě všechno, já bych tohle obecně chtěl omezit všechno tím světem, respektive tím serverem. Respektive tím, jak je ten server nastavený, vám dává prostě možnosti, který můžete, který nemůžete dělat. Takže se do toho asi brzo pustíme. Já si to ještě budu muset trochu oťukat, protože přece jenom ten server nahrávat na online, takhle poskytovatele je něco jiného, než dělat ten privátní. Škoda, že nejde tadyhle na to vylíst, ale mě teď tak napadá, že bych mohl zkusit udělat admin trick. Madafaka! Jo, ústy! Admin triky mě baví taky moc. Chtěl bych tady, co jsem ještě neříkal, ten server bude určitě v první osobě. Protože prostě třetí osobu nemáte ve světě. Já mám asi víceméně tady uladěný všechny klávesové zkratky. Takže to by snad jsem nemusel se s tím tolik už patlat. Už mám taky něco odstreamováno, tak snad si všechny ty věci vzpomenu. Teď se mi do toho ještě přibalej nejenom streamerský, ale ještě i mody. Tady administrátorský věci a moder, modování serveru, takže mě to evidentně bude velice bavit. Tady s tím pohledem jsem moc spokojený a rád se s ním, s takovým pohledem s váma rozloučím, to je opravdu nádhera. Takhle se mi líbí Daisy a musím ještě jako minimálně říct dvě věci. Jednu jsem nakous. Celý to takhle sdělat, musíte se to někde naučit, musíte to sosat a já bych chtěl, nevím jak to pěkně říct, aby mu to, jemu to moc neprospěje, pokud někdo chcete modovat, pokud někdo chcete dělat takovýhle věci, hrát si s tím doma zadarmo, můžete prostě, nebaví vás, že vás furt zabíjejí, můžete si z toho udělat prostě single player hru, kterou si namodujete jak chcete, přestane vás to bavit, dáte si víc zombíků, mín zombíků, jídlo, zvířata, co chcete, auta, můžete to pak i zpřístupnit svojí LAN síť, jako svým kámošům, dát jim,
nechci, chci koukat. Dát jim možnost připojit se k privátnímu serveru, to já jsem dělal úplně nechtěl. Ale to všechno se dá, dá se to najít na internetu. A to, čemu směřuju, je, že pokud něco takového hledáte, kanál Scale Speeder, ukážem si to, Scale Speeder na YouTube vás naučí úplně všechno. Je to týpek, který dělá úplně úžasný videa. Videa jak víno z celé Speader Gaming Daisy. A to je prostě opravdu zlatá studnice. Tady si můžete vybrat playlist. Když ho najdete, je to evidentně jako, řekněme, profík. Jak kvalitou, tak i množstvím obsahu někde až tadyhle. Máte playlist. Jeden o módech. Zkusíme to vyhledat nějakým způsobem. Daisy. Jo. Tak tohle jsou jednotlivý videa. Já bych chtěl vám ukázat playlist. A to je prostě úplně geniálně udělaný. Je prostě playlist, v kterém Daisy Tutorials. Tady je playlist, v kterém máte 746 videí. Můžete si zobrazit celý playlist. A tady, víceméně asi spíš od spoda, můžete jet. A najdete tam úplně všechno o módování serveru. Je to v angličtině, která je perfektně říkaná, podle mě. Takže kdo trochu umí anglicky, lehce umí anglicky, nebo si tam spustíte titulky anglický, tak prostě najdete opravdu prakticky všechny informace. Je fakt, že v některých detailech, když jsem to opravdu dělal a modoval a zvířata přidával, samozřejmě podle toho návodu prvně, po druhý, po třetí, pak si s tím hrajete a už to uděláte i bez toho. Stačí vám jakoby ty podklady, které dostanete z toho módu, tak už to pak jako dáte dohromady, víte kam co, ale když nevíte, tak tady to najdete jako každopádně 100%. Tady najdete 95% věcí, které se týkají modování. Úplně super týpek. Je tam jeden playlist, který je ještě kratší, že tam jsou skutečně jenom modovací videa, že se to v tom líp hledá, jinak prostě tady opravdu, já už ho sleduju několik vlastně asi měsíců, týdnů, měsíců, půl rok, možná skoro rok. A opravdu jako všechno jsem se naučil prakticky od něj. Sem tam jsem něco hledal jinde, když jsem nevěděl nějaký ještě podrobnější detaily, který on prostě neuvádí. To množství videí, který dělá, prostě perfektní pro lidi, kteří mají server, protože poslední dobou dělá i videa, protože teď byl update 1.23, který byl poměrně náročnější, byl vlastně pozměněný hodně různých aspektů hry, od itemů nových, přes nový mechaniky, přes nový spavnovací systém a tak. Takže do toho jsou ještě vánoční jako akce takový, ty, že vám ten server jede jinak. Vanilla je tam namódovaná vlastně s těma vánočníma věcma, takže to bylo takový složitý. A on udělal set videí, který prostě vás tím protáhli, pomohli vám to. Byl to poměrně dlouhavý proces, prolej za všechny ty soubory, porovnávat to. Ale díky němu se to dalo zvládnout celkem v pohodě. Myslím si, že minimálně těch pár videí zařídilo to, že spousta serverů neskončilo, že spousta lidí si neřeklo seru na to. Je vidět, že teda to nejsou desetitisíce, statisíce zhlídnutí na každém tom videu, který udělá, že to jsou stovky tisíce, ale zase kolik lidí jako smoduje servery na Daisy. A je fakt, že prostě v té angličtině dá se najít, jsou další Who Knows Dave, nebo nevzpomenu si asi z hlavy na žádný jiný jméno takhle kanálu. To jsou prostě týpci, kteří dělají skvělý videa. Takže rozhodně Scale Speeder Gaming. Pokud vás zajímá modování a jste schopný v angličtině, tam najdete všechno. Tak to byla první věc, kterou jsem chtěl říct. A zapomněl jsem mezi tím, kterou jsem chtěl říct jako druhou.
Jako druhou věc jsem chtěl říct, to, že teďka jsme v noci. Nejsme v noci. Už jsme v noci. Přizpůsobuje se mi vidění. To všechno má Lutz Lighting Overhaul na svědomí. Vidíte, že je poměrně jasná noc. Není úplně jako asi zataženo. Jsou vidět i hvězdy skrz to. A my si tady můžeme už to ukázat přes nějaký... Co já to tady mám otevřený? Přes Weather Editor. Když dáme větší blhu. Dáme zataží, no. A třeba rain. Dobře, malá taková nebude při dešti, ale rain. Dáme apply. Tak se budeme muset chvíli zase... No, a jako ta tma je taky. No, jako pak takový detaily ve hře, jakože nemáte prostě světýlko, který by vám svítilo na cestu, nejste světluška, ty vole. Jasně, ve hře jsou lampičky, no, nějaký styky, lomíte a svítíte, dáte si to na baťůžek a můžete svítit si na místo, ale prostě personal light, jako to ještě nejsme kyborgové, ty vole. Takže když je takhle jako hustě, hustě, tady si někam portnu na zem, stoupnu si, tak když je takhle hustě husto, tak na tom poli vidím úplný hovno, kam běžím teda. Takže to hned jako prostě v mlze a dešti, jako prostě v noci po poli běhat asi v apokalypse, stejně nebudete chtít, zalezete někam. Co já jsem říkal předtím, že my jsme si ukázali Daisy Door Bangers, a na to asi brzo dojde, jestli doběhnu sem. Tadyhle jsme v jedné lokací, kde můžeme třeba se tamhle zavřít. A schválně jenom tak jako načíhnem. Tady by měl být někde spawn point out. Tady mám pocit, že zrovna žádný teda není. Tadyhle je normální škodovka. A to se pak setkáváte s věcma, že přijdete, teď to máte pěkně udělaný. A najednou ty dveře jsou takhle vysoko. Houbna lítá ve vzduchu. No a sakra, co se udělalo blbě. No a teď prostě soubor, v kterém je 50 000 řádků. Někde má ten řádek prostě tenhle blbě napsaný. Vy jste sice si všimli, že se stáhlo auto, ale k tomu autu se taky jako pak přidružuje nejenom to, kde to auto v prostoru leží, ale kde se v tom autě spavnujou jako tyhle ty věci. A to musíte potom přegenerovat ten soubor, který jako vám vygeneruje polohu těch věcí, přepsat ho na správném místě, najít to a jenom s tím prostě to musíte, no jako prostě je to zajímavá piplací věcička, tady to přeskočíme. To jsem si taky říkal. Ale to my jsme vlastně chtěli, ne? Tady se jim schováme. Raz, dva, tři. No, no, a když běží, tak si to neuká. Dobře. Time preset. Dáme si nad ránem, anebo v noci. A dáme si sunny. Apply, apply. Vypadá slunečná noc. To ještě není úplně noc. 0:00, no, to za teprve bude úplná noc. Tohle ty posunuto tím, aby my jsme si mohli tady dát, že je teda 0:02. Trochu se nám to změní. Ve dvě ráno se nám to moc nezměnilo teda. Jo, jsou dvě ráno, ale je úplně jasná noc, takže tady je vidět, jak úplně ve dne. A kde jsou ty zombíci posraný? Tamhle seš. Tady jsem, ne? Vy jste fakt trupci. To se vám mám schovat jako někam jinam. Asi kam jako. Dokážete i tyhle ty dveře?
Asi no, ne? A už je vevnitř. Čágo. No, věci jako jak změnit staminu. Stamina bar, aby vám to rychleji ubíhalo a tak. To jsou všechno strašně pěkné věci, které se v té hře dají změnit. A tady jsou takový místa, které já mám strašně rád. Čau prděši. Ty to jako polezej za mnou. Se vás také zbavím, muším. Jdeme se podívat malinko. A už to asi utnem. A pak se vrhneme na moudování serveru jako takovýho. Já se budu muset trošičku naučit. Nějaký hasič. Tady na mě ještě někdo řve. Kde? No, pak mě bavilo vymýšlet takovýhle drobnosti, co se asi přihodilo. Ale tady jsme chtěli dlouhá zeď. Tamhle je vstup, mezi by... Nedá se přelíst. Mezi by mělo být nějaký místo. No, hele, tak při apokalypse tady ho sežral ten zombík. Se požrali navzájem se závozníkem, zařadili zpátečku, prorazili zeď. No a teď tudy se dá jako projít, jo. Aspoň myslím, teda mělo by to jít. Jsem to tak udělal. Jo, a to jsou takový detaily, který vy musíte jako doladit. No dá se to přejít. No a takových míst je několik. Se rozdělí, víte, já vám ještě doletím ukázat teda. Tadyhle se trochu poportujem. Kolem. Tadyhle je jedno místo, které vám moc ukazovat nechci. A tadyhle... No to už jsem ale zase moc vevnitř. Tadyhle je moje oblíbené místo. Tady jsme to oběhli celý a jsme na druhé straně u té stavby. Kde jsou prostě jeřáby a nějaký skrytý věci, to vám taky nechci ukázat, to si vyhledáte, ale já miluju tuhle zatáčku, to je opravdu jako úplně pecková věc, chtěli jsme to udělat tak, aby tady byla klopená zatáčka, tady je myšleno tak, že balíkama se nás s vámi si tady ohraničovali, tu nějakou slámu si tam pěstovali, a my měli něco z luk, udělali balíky a těma to vytunili, tady je zatím provizorně udělaná cesta, vidíte nějaký balíky připravený na závod, zatarasení, tady nějaký buldozéry, tady dělníci, tam ještě jeden, a tady je moje klopená zatáčka, projížděl jsem to tady autem, projížděl most, tady je, jako fakt říkám, perfektní nápad to byl toho typa. Ale ukážu vám pak jednou, jak to vypadalo, jak vypadá tohle to. Je to strašný rozdíl. A kdybych nechtěl vlastní server, asi bych to dal všem, ale protože chci vlastní server, tak jsem to zatím takhle skrblíkovětě nechal pro sebe. Pište mi klidně svůj názor, tady je to pěkně zarostlý a hele. Tady máme nějakou accident, to mě vybavilo nejvíc ten příběh vyrábět. Někdo tady při závodech prolít, asi ho kousnul spolujezdec, tamhle to narvali do stromu. Spavnuje se tam takhle autíčko. Tady to prorazili a tudy samozřejmě. Aha, nedá se celý to prolíst a tady je ale takový trochu skrytý point, kde se dá to přelíst. Bavilo mě ladit tyhle drobnosti, jak tady nakouřili do stromu, najít to autíčko a pak ke všemu produkovat, aby se tady jako spavnovaly věci. To samozřejmě dělá automatický program, to všechno možná si jednou ukážem. Ale pak jako postavit takhle, přidat zeď do toho ještě, aby byla opěrná nahoru něco, aby se to nedalo opravdu celý prolíst, tady už to jde přelíst, ale tadyhle, kde jsou ty zábrany, to nejde. C
celý je to schválně takhle jako doladěný, aby to nešlo, takhle to postavili na šutru, protože teda ta zeď nebyla tak vysoká. Takže to mě bavilo všechno tohle stavět, tam už se nám rozednívá, vidět, že ta noc není úplně dlouhá, to všechno se nastavuje na tom serveru, to všechno se ladí. A teda řeknu vám, protože zase ani takhle velká věc, jako je ten editor, kterou teda používají další lidi, není úplně jako, prostě jako je to dobrovolnický, nikdo vás neplatí, jako věnujete se tomu půl roku, rok, nevím jak dlouho trvá vyrobit mod, věnujete se tomu dobu, a pak prostě to jako opadne, jdete na další projekt, no ale tohle si žije svým životem. Zále se to používá a některé věci nefungují. Když chcete v editoru dělat les, existuje něco jako štětce tam, kdy vy nemusíte jeden po druhým item pokládat. Ale teda bádal a asi po několika bych řekl update hry, kdy se mohly změnit nějaký herní jako mechanismy, tak prostě už ty štětce nefungují tak, jak fungovaly. Je to takový prazvláštní, stejně jsem, prostě jsem to nevybádal. Původně jsem udělal les štětcem, vypadalo to dobře, nějakou hoďku mi to zabralo. A pak jsem to načet druhý den, když jsem to uložil a načet, tak tam žádný strom nebyl. Takže jsem zjistil, že to nefunguje, nenačítá se to pak. Zkoušel jsem to různýma způsobama, až jsem došel k tomu, že musíte udělat jeden strom za druhým. Každý položit, každý umístit, každý pootočit, každý na výšku vychytat, jako udělat les není prdel, vám povím. Další věc je, že ten les taky nějak jako žije, vypadá v reálu a vy zjistíte detail jako po hodině sázení stromů a mazlení se s tím, že vlastně takhle les nevypadá, že les ve výsledku na krajích je zarostlej až k zemi jde do zelena, uprostřed ty stromy bývají víc holí, že nemůžete jen tak frkat stromy, no je to všechny ty části, když si to začnete dělat pečlivě a do detailu, jsou hrozně zajímavý. No, já jsem udělal tohle a pak říkám, dobrý, tak chtělo by vychytat zombíky, super, chtělo by vychytat jako teda, no jo, ovocný stromy. A pak jsem zjistil, že nejsou tři, že není jako jabloň, hrušeň, švestka, ale je jich prostě devět, ne kolik kecám, sedm. Ty hrušky a jabka jsou ve třech stádích růstu od malého stromu, který my všichni známe, ale jsou tam i větší až úplně velký jabloně, který teda by měli spavnovat víc jablek. A skutečně, když se pak do toho ponoříte v té hře, ono to tam je, akorát my ty jabloně prostě třeba všichni neznáme, nebo já jsem to teda vůbec netušil. Támhle zkusíme udělat takový triček. Jump a teleport. Kurňa. Zkusíme se tady malinko jako healnout. Ježíš, co jsem to nezmizel, pozavírat všechno. To nebyl úplně pořařený teleport. Tady to je moje taky jako oblíbená lokace. Zbořeniště, já miluju tenhle komín. Hele, nenašel jsem tenhle komín normálně jako komín, chtěl jsem ho prdnout a pak jsem ho tady takhle jako zbořil. Najdete ho tam v editoru takhle na tři části, můžete to nechat porůst takovouhle travou. Ve výsledku kombinace těch přerostlých trávníků ve hře a zarostlých budov je úplně suprová. Dáte si tady všechny křovíčka a tak dále, jo. Prostě postavíte takovouhle tady zříceninu. A nějaký překvapení o ní můžete dát a tak sestavíte takovouhle tady zříceninu. A tohle by možná byl ten editor ještě lepší, že bychom tady mohli se vznášet nad tím. Ale mně se tohle hrozně líbilo stavět. Opravdu to má super zábava. I když jsem původně vůbec netušil, do čeho jdu. No nic. Tady jsme se proběhli po mlhovišti, po mým oblíbený části. Asi vám ukážu ještě tady kus hasičky. Co to bylo za zvuk? Mám pocit, že tyhle ty mystic mlhy přidávají i zvuky některý. Takže tady, když běžíte v noci, tak slyšíte zákeřný smích a tak podobně. Tady se mi hrozně líbí
No jo, prosím tě, už se nateme tady. Já jsem někde nechal tento nonc. Mohl bych si ho spavnout, ale vrátím se tam. Zkusíme ho sebrat, někde tady bude. My AK. Nechci být línej admin. Uchopím tě a teď se tam takhle pěkně dohekuju. Takže jo, čau zombíku, tady mají funkční, plně funkční soukromou hasičskou. Hasiči se teď spavnují i v NPCčkách. Tady koukám, vidíme hned, jak funguje Gorzí. Sice teda to není dokonalý, ale je to super, když se tam s někým střílíte a za ním jsou fléky krve. Tak, co budeme pak muset opravdu ještě prověřit, co ty poslední věci, které já jsem se modoval, přidával jsem další spawn pointy out, ono by to mělo všechno fachat. Něco trochu jsem si nebyl jistý, co nám tam píšou ty upozornění s těma Dynamic Events, to já už jsem ke konci pak na tom serveru tolik nečekoval, tady jsem přidal i jako editor spawn point, loot spawn pointy, takže čekuju jenom, jestli se tam spawnujou itemy. Takhle je to pěkně sestavený, víte, že se to dá všechno stavět z těch. Tady mám pocit, že se to je trochu hold nedovychytaný, nevím, jak to přesně dodělat, nebo jak to funguje detailně tohle. Když se nám asi zombíci spawnují i v zemi, anebo je někdo vevnitř. Ale jdou tady dělat takovýhle drobnosti, že tady jako napojíte tyhle entity, tady jako najednou je tohle jako přístupný. No, tady může být i ten nějaký hořáček, jo. Tady vlastně celou tu stavbu můžete zkombinovat s jinou stavbou, to všechno v tom editoru jde pěkně dělat. Je to jako jeden takový malý program, který se naučíte. A všechno to funguje, proniknete pak při tom modování do těch systémů, kdy, co se v čem spavnuje. Jo, kdyby byl člověk skutečný blázen, tak si může opravdu vytvořit. Jako ten svět ještě košatější, kdy jako je, prostě toho zatím pořád je jenom hra, která není do detailů nastavená, takže jo, jasně, spavnujou se akorát světlice v hadrech, nebo já nevím, tyhle, ten typ věcí můžete všechno, všechno najdete, zjistíte, že se to všechno dá upravovat. To je hrozně zajímavý. A ty nápady, co z toho můžou vzejít, jako můžou být fakt zajímavý. Obecně pochopíte, co to znamená jako postavit engine, že oni vlastně, nebo můj najednou dojem je takový, že oni vyvinuli prostě prostředí, v kterém se dá tvořit svět. Nebo počítačový jako systém, v kterém se dá tvořit svět. A jestli tady bude placka, tělocvičná, nebo se pohybujete v obchodě s itemama, nebo jestli čango, no, jste na takovýhle mapě, to už je věc další. Otevírá to strašné možnosti těm počítačovým světům ve 3D, když někdo vyvíjí takovouhle věc. A já už tak díky tomu taky trochu chápu, že oni, když se říkalo, oni nedělají hru, oni dělají engine. Dělají engine. No, je to prostě, do dneška možná nejde ani tak o tu hru jako takovou. Já jsem to říkal vždycky, že nejde o to, jenom vzali to téma apokalypsy, který bylo otevřeného světa. Takhle všeli, jak se dají upravit maringotky, jo, když to nechcete jako maringotku, tady evidentně jako přespávali ty technici, že jo. No, tady mají nějaký stan, ten teda já jsem vyloženě neupravoval technikům se tady, ale zase jako jo, další důvod, proč chodit na takovýhle lokace nový, může to být udělaný tak, že teda OK, tady stan pro techniky, v něm se ale spavne něco vojenského, můžete tam lehce něco vojenského přidat, já jsem nechtěl dělat vyloženě jako takovou tu vojenskou obsazenost při apokalypse, checkpointy a takový ty jako barikády, to jsem si myslel, že ještě by šlo udělat jinak. Co tady ještě je další věc taková, kterou mám v hlavě do budoucna možná, na takovýhle lokaci by šel krásně udělat jako dynamic event, kdy jako přijdete a teď tady jako budou
že ta apokalypsa vypukla zrovna, když byly závody. No, tady prostě byli nějaký lidi, jsou tady nějaký návštěvníci, doktoři, hasiči, jako zombíci na stavbě se pracovalo. Ale mohlo by to být jako mnohem košetější, mnohem víc návštěvníků kolem třeba toho lentý lokace. No evidentně bych se mohl vykecávat do nekonečna. Já pořád trochu oddaluju, evidentně už teda oddaluju ten začátek modování toho live serveru. To ještě bude taky trochu jiná kávička, já se budu muset podívat. Asi si to udělám na těch provozních módech serveru, který jako Community Frameworks a Builder Items a já nevím, VPP Admin Tools, to jsou módy, které jsou pro toho admina víceméně, nebo pro to, aby fungovaly jiný módy, takže na tom se to dá trochu oskoušet, jak něco nauploadovat, jak. Protože opravdu těch českých návodů a KHD je český poskytovatel, takže ani anglických návodů moc není. Tady všude bylo práce. No, kdo to trochu možná si očichal, tak jako možná i ví, co všechno je udělat to tak, abyste to tady přeskočili. Mohli tady jako vylíst nahoru. Já nevím, jestli se mi to povede, ale... No, samozřejmě, že teď ne, ale povedlo se mi tam vyskočit. No, namodovat si nějak logicky tu staminu, abyste jako se hned nevyčerpali, ale zase hned nenačerpali síly. Tady si ty zomboně, tohle mě štve, že to nemám v tom. A tady už ukazuju věci, které jsem ukazovat nechtěl. Tady máme hromady zombíků a já teď prostě nemůžu běžet, protože... Nevím. A tímto video ukončíme. Vykecávání bylo dost. Děkuji, že jste se koukali. A přijďte se podívat na server. Tady se nám teď ale objevily všechny. No, vidíte, jsou věci, které chtějí doladit, předělat a přepsat. Nevím, proč se teď objevily všechny. Ty hlášky se měly objevovat po 10 minutách. No, uvidíme, to všechno jsou věci k doladění. Mějte se a čágo.